Tak čau lidi, já vás všechny vítám, mé jméno je Skorty.cz a vítám vás u prvního videa na hru Tanky Online. Já vám jenom řeknu, co je to Tanky Online. Je to taková hra, jak můžete vidět tady na obrázku. Je tady mnoho tanků malých a takových dobrých. Já jako říkám, že to moc dobře ještě neumím a jenom vám něco řeknu, co jsem se dozvěděl, že tady máte nějaké zkušenosti a tak. Já jsem teďka rekrut, můj jako level je rekrut. Mám 700 krystalů, doufejte krystal a jenom jsem se dozvěděla, jak se můžu přidat hráči. Třeba kliknu na toto a dám nějaký cent, jo. A když já napíšu třeba talek, jo, tak ono je to jako existuje. A když já napíšu třeba toto, tak jakoby neexistuje to jméno. Takže, no. A vrhneme se do hory, doufám, že se nám to bude líbit. Jdem na to. Vybereme si nějakou mapu, to je ta stejná. Já bych si vzal nějakou dobrou. Cross the m. Aha, to je plný. To nemůžem. Já půjdu na ten sandál asi. Půjdeme sem. Až se dostaneme do hry, tak se vrátím. Zatím ahoj. Tak jsme ve hře a já si myslím, že tady X se dá otáčet a Z jo, dá se otáčet, víš. Mám lamácký tank zatím, protože mám mezerníkem střelí se mezerníkem. Au. Au. A první krát to trošku stlumím, protože tady to řve. A tady... Au. A tamhle nahoře je to slabý dělo ještě, do začátečníky. A omlouvám se za okno, co to bylo. A když se vám video bude líbit, když tak dejte like, abych mohl točit dál. Abych to mohl vědět, jestli mám točit nebo nemám. Co to má za dělo, až to si koupím? No, já si koupím, jo, tady dáme garáž, yes. A jdeme si koupit nějaký novou věž. Jo, to je ono asi. Jo, Twins. Já si koupím ten Twins. Vypadá to jako dobře. Jo, je to, že za chvilku umřeme a vybouchneme a... Až to stumím. Vybouchneme z toho důvodu, aby se nám načal, nebo můžeme, my jsme umřeli. Tak, a už to budeme snad mít. To strašně rychle nabíjí. Hej, to je dobrý náhodou. Au. Tak zatím se mi nějak nedaří. A uvidíme, jak to bude dál. Tam... co to má? Uměl nějaký bublifuk. To fakt. Kill. Jo, tam budeme se dávat tam. Třikrát tady má někdo 43 kg. Dobře, on. Jo, a ještě vám něco řeknu, protože tady jsou nějaký boxy, nebo goldboxy, ale to není tady v té hře, je to goldbox, že můžete vyhrát ty krystaly, ale jsou tady takový boxy jako s damage, s ochranou, s opravou a s rychlostí, to jsou asi 4 jenom jsou. Tamhle, ten má nahoře obranu a damage, jestli to říkám správně. A toho asi nedáme tak lehce, protože ona bude brát víc než my. A má obranu, takže mu bere míň. Což je teda pro mě hodně špatné. Au. Sakryš. Má to dobrý, my to musíme taky sehnat. Obranu a tak najdete, že takový divný polička tady budou. Já jsem jo. A tak jedu kolem něho. On se šoupne a tak ten má ale hodně silný podvozek. Čím větší podvozek, tím větší jako mění ubírám, protože on má jako víc ty vydrže. A já jsem se proto vedle něho. To je ten bublifuk, nebo co to je? To byl asi nějaký zmražovač. Aha, fakt to je nějaký zmražovač.
Vlastně já to vlastně to dělo znám, to je fréze. Fréze se to, jako píše se to F-R-E-E-Z-E, myslím. Já už jsem to, myslím, jednou taky měla jednou, já jsem už to hrál, jo, já už jsem měl jeden účet. Tak. Jo, restarting je. Je restarting. Ale se na to. No, má plamenomet. Doufám, že ho dáme. Nedáme, ale zajímalo by mě, kolik mu dostalo životu, tady se to neukazujete. Hele, padají už. My jsme zase spawnuli kousek, kde padá damage. Jo, padá tady damage, ale žádnou nevidíme, ukažte. Padá. Teď musíme uhlídat pole. Třeba tam toho musíme zabít. Doufám, že nepůjde po nás. Doufám, že jo, dali jsme ho, dobře mi. A už se nám daří. Blížíme se k levelu, což můžete vidět tam vpravo, vlevo, v levém rohu a je tam 91 ze 100, to nám chybí 1 kill aspoň. Najdeme tady. Tady někdo vzal něco? Jo, damage tady někdo vzal. Level. Jo. Jo, my máme teďka jméno tyho levelu private, takový něco. A teď se nám zase zvětšilo na ty levely. Teď nemusíme udělat 100, teď musíme udělat 500. Budeme to ještě za chvíli. Nás dá, nedá. Ono tady je dobrý, když vy umřete. A takový další. A já se na to vrátím. Tak jsem zpět. Jsem zpět a hotovo. Tak jsme tu a... Pojď sem. Doufám, že se vám neseká to video. Když tak se to zkusím v dalších videích opravit. Tady někdo byl? Hele. Damage. Tady někdo je. Já si ho jdu killnout, aby jsme měli nějakou... Hele, tady je další. Ty mě okradeš. Au, a je po mně. Poradě. Budu se vyhýbat trošku s prostým slovám, abyste to měli trošku v klidu. A pak, kdyby se vám video líbilo, nezapomeňte dát aspoň nějaký ten like, abych mohl natočit další video. Protože já nevím, jestli se vám to líbí nebo nelíbí. A nebo budu natáčet jináčí hry, že jo. Ale ještě nemůžu. Pojď. Tak. Umři. Toho já zabiju. Tak ne, ale když ho poškodím a oni ho dorazí, tak já bych měl dostat nějaký ten kill z toho, teda nějaký to XPčka z toho, ale... Zakám, nějak nechceš jít do mě, nebo co? Se bojíš? Dobře. Koukejte. Zase to blbý okno, já nevím, co to po mně chce, podat, já to musím zdravit a doufám, že vám to v příštím videu nebude když tak překlikávat, ale to když tak nějak to střihnu. Ono je dobrý, když se kolem nich budete točit, máte tu větší šanci ho zabít, protože jako nemůže mít tu dobrou přesnost a jako někdy to někdo má, musí ale kroužit tím dělem takhle, jak já, ale tady je rekrut a já jsem private, myslím, a já si ho killnu.
Killnul jsme ho, chybí nám ještě, řekl nám to přesně, 214 do levelu. O, tam má někdo damage. A jo, killnu, protože jako, když nemám damage já, nesmí mít nikdo. A 211 mi chybí do levelu a já už se těším na náš další level. Jak se bude jmenovat vlastně? Koukejte. A další. A ten má už damage. Pokud jsme neměli šanci dát. Jsme na prvním místě. Což děkuju. Děkuju tady tankám, že se nechají zabíjet. Au. Ten je můj. Jsme chtěli vzít. Tamhle. Jo. Máme 20 kg, což je zatím náš rekord. Já myslím, že nám dáme tu 40. Pokusíme se. Tam má už někdo level. Au. Jsem se opravil, protože potřeboval jsem to. A já tady zabiju toho plamenometa. Sakryš. Mám 21 kg a chce nás dohoní tam ten Sing 009, ne 007. Ono je dobrý to dělo, že může střílet a jít ale trošku níž, jako, což je dobrá výhoda pro hráče zabít. Tak zatím si nás dávají. 22 kg, další rekord. Máme zatím 22 kg, což je naše zatím největší kill, ale máme ještě 7,5 minut. Co to bylo? Tady byl nějaký zvuk, jakoby, že by někdo udělal level. Kam tým je než tak moc životu jsi neměl. Tady ten se asi nehýbe, tak já se jdu killnout. Ještě kousek a bude mi další úroveň. Což na to se moc těším. Jsme malem umřeli. Tam je další damage, proto si jedem. Tak nám vyplitvá, nemáme opravu. Oprava bude asi tam nahoře, jo, je tam nahoře, ale není tam zrovna přitisklá. Jejda. Ještě 110 XPček a máme další úroveň. Na to se já určitě těším. Hledám to, kdyby někdo chtěl se mnou natáčet, tak stačí jenom to napsat do komentáře a já si ho najdu třeba na Skypeu, jestli má. A já klidně s někým něco natočím, protože sám mě to ještě moc bavit nebude. Ani vás, co můžeme vědět. Tak. 25 kg a už se nás začíná dohánět tam ten rošťák jeden. Ten hajzl. Cipni. A ti dám, že mi utečeš. Sem. Kam jdeš? Ty mi neutečeš. No, si tě killnu. A už nás honí ten veliký. Au. O 27 kg a už se nás začíná dohánět ten single. A mu budu říkat 007, protože to se nedá vyslovit tam to slovo. Doufám, že nás nedohoní do těch 5,5 minuty, aby jsme měli hodně z těch krystalů, které se nám budou určitě hodit na další zbraně a tak. Máme 762, což je zatím hodně, ale určitě všechny podvozky zbraně nebudou stát tak málo. To bude určitě dražší, bych řekl. Tak budeme začít šetřit. Nech to. Nech tu damage. Jo. Jsem ho zabil. A další. Double kill. Double kill znamená, že jsem dal 2 killy za sebou. 3 killy za sebou, to už nevím, jak se řekne teďka. To je oprava. Ale. Ho zabil. To ani nevím, jak jsem ho teďka killnul. Další něco mi vyjelo. Jo, produkt Windows není pravý, což já si mám právě Windows.
ten nás asi dá, protože má obrana. No, nedá nás. Ještě nám chybí 19 do levelu XPček, což dám za 2 killy, možná za jeden. Koukej, tady ten už udělal level. A poslední kill, 6 XPček nám chybí. My to dáme, poté. Tady, poslední a toho nedáme. Ale možná i jo. Můži? Že by? Tak ne, ale tady ten by šel možná. To je ten, jak nás snaží se dohnat, ale zatím se mu moc, jako daří se mu to a já si to jako nenech... Jo! Level, Girlfriend. Naše jméno úrovně se jmenuje Gayfreighter. Jsem já. Tak, uvidíme dál. Tak Gayfreighter, to je dobrý jméno, ale já se těším na nějaký lepší, nějaký český, ale tady nás sami anglicky. Chuj, Za 3 minuty 14 sekund se končí, já mám 37 kg, což je hodně dobrý na začátečníka. Což já už jsem to jako trošku hrál, ale jenom jednou jsem si zahrál bitvu, ale to bylo nejnáčím určitě a jako zatím mi to jde, uvidíme, jak se nám bude dát vypovědět. Když tak si mě přidejte do přátel, můžeme někdy spolu něco zahrát, natočit a tak. Aha, to je ten, jak nás chce předběhnout. No, ale jo, to už nás nedohoní. Chybí nám 1 kill a bude mít 40 to level, teda 40 kill, což je kulaté číslo, což je hodně dobré. A tady to vypadá slibně, tam toho nechám, tady toho si vyžeru. A tebe taky zabiju, protože jsi skočil na mě. O, další double kill. Tady se vezmu obranu a 41 kg, já nevím, proč pořád dávám tab. Vpravo dole to taky můžu vidět asi, že to jsou ty moje killy. Já teďka mám 41 kg a ty taky. Aha, on si dal opravu, což si to nenechám jako tady líbit, pojď sem. Sem. Jemu se nechce umřít, ale i tak umře. Já ho tady nenechám žít a tady jezdit. Klidu. Aha, plamenomet a už jde po nás. A skočil nám na to. Wow, to bylo velká pyramida. Jsme spolu udělali. Umří. Já to nedám. Jo, dobře mi. Jo, 42 kg. Koukejte. Au. 42 kg, 17 úmrtí. On nás asi nedohoní a já se těším, až bude konec hry, to máme za minutu, protože budeme mít už nějaký krystaly, vyděláme, protože krystaly budeme fakt hodně potřebovat. Já si za chvilku budu možná kupovat nový podvozek a po tady ty bitvy to ukončím a budu se na těšit do dalšího videa. Hej, ty vyžírko, pojď sem. Toho si jdu zabít, protože mi vyžíral můj kill, který jsem dobře mu aha. Ne. Wow. Jak nás zabil. 25 sekund do konce. A, tady je. Tak já ho zabiju, protože mě taky zabil. Není tady nikdo. Tady. A, on jde po mně. Pojď, já ho dám, ještě sekunda. 45 kg a já myslím, že se vám video líbilo, jestli ano, dejte like, aby jsme mohli natočit další video. Tak já to tady zatím tady dám battles a pokud nemáte odběr, prosím přidejte odběr a abyste mě trošku podpořili v tom natáčení a já doufám, že se vám to video líbilo. Tak, ahoj.